Kvapí, ale Češi patří mezi největší stěžovatele na světě. Ukázal to mezinárodní průzkum, jehož výsledky zveřejnil kanadský server CBC News. V žebříčku stěžovatelů se Češi umístili na 4. místě. To kyselo je moc kyselý, ten bramborák je moc bramborovej. Nezapomenutelná scénka z české pohádky. Podle Kanaďanů má ale s realitou společného víc, než by se mohlo na první pohled zdát. Tohle jsou výsledky onoho průzkumu. Češi patří ve stěžování si ke světové špičce. Lepší anebo horší, to podle úhlu pohledu, jsou jen Argentinci, Mexičané a Brazilci. Na špatný pivo. Na manželku. Na blbost lidskou. V Šimanově na Jihlavsku dokonce notorický stěžovatel zcela paralyzoval chod místního úřadu. Zastupitelé nestíhali nic jiného, než odpovídat na jeho dopisy. To s tím došla trpělivost a složili mandáty. Oblíbeným terčem stížností Čechů jsou také předpovědi meteorologů nebo počasí samo. V téhle disciplíně patří ke skutečným mistrům zemědělci. Když je hezky, je to špatně. Chtělo by to, pokud možno dneska, zítra večer, aspoň 20 mm srážek, které by teda hodně zlepšily situaci. Když konečně zaprší, lomí rukama zas. Ani to kombajn neusekne tohle, jak je to mokrý. Ale trochu vážněji, výsledky kanadského průzkumu se lze totiž vysvětlit i jinak, než že Češi jsou v podstatě kverulanti. Ke stěžování jsou totiž donuceni. Tolik zkažených potravin, tolik podměrečných piv, tolik nekvalitních řemeslníků mají podle potravinářské a obchodní inspekce málo kde. Jakub Klingor a Lenka Kovandová, televize Prima.